Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Josef Skála, někdejší místopředseda KSČM. Tentokrát nesedí u mě ve studiu, ale je na Skypeu. A právě kvůli tomu Skypeu vznikly malé problémy. Takže slyšíme se, pane Skálo? Ano, slyšíme se velmi dobře. Takže přeju krásný dobrý večer. A doufám, že nám nebude technika příliš zlobit. Já také. Tak, vy jste byl nedávno členem naší české delegace na Krymu. A taky jste si to pěkně s vašimi kolegy, já jsem viděl fotku, že tam byl i pan europoslanec Jaromír Kohlíček a senátor Jaroslav Doubrava, ten mimochodem bude hostem Svobodného rádia v pondělí. Tak se mohli tady mainstream zbláznit. Popovídejte, jak jste tam v tom, na tom Krymu, jak jste se tam cítili, jak to tam vypadá, jak žijí lidé, jak se na to dívají, že Ukrajina pořád tvrdí, že tam jsou Rusové anektovali ty Krym a že to patří Ukrajině. Jak se na to lidi dívají tam? Hovořil jste o tom s nimi? Určitě. No, já bych to možná malinko zarámoval. Ten náš takzvaný mainstream, tedy skorumpovaná prostituce, jí se rostoucí měrou daří tvrdit věci, které jsou absolutním opakem reálné skutečnosti. A Krym je šťavnatým příkladem, protože český čtenář závisí-li na tom takzvaném mainstreamu, musí žít v přesvědčení, že na Krymu jsou lidé zaprvé vystrašeni všudy přítomnou tajnou policií, ozbrojenými složkami a jak mnohdy se říká, že jsou pod hlavněmi samopalů. Já bych rád ujistil posluchače i vás, že jsme za celou dobu, a projezdili jsme Krym křížem krážem, neviděli jeden jediný samopal. Dokonce ani velice málo jakýchkoliv příslušníků silových složek, to jest bezpečnosti armády. Dokonce i dopravní policie, to je takový drobný postřeh, ale on něco dokresluje, je tam k vidění zcela mizivě, což velmi značně kontrastuje se situací v řadě balkánských zemí, či například na Ukrajině, kde, jak známo, dopravní policisté rádi postávají v různých zákoutích a vymáhají výpalné, často za přestupky buď banální, nebo dokonce žádné, prostě si vycucají z prstu. Výpalné. Tak, tady na Ukrajině nic takového, pardon, na Krymu nic takového neuvidíte, to za prvé. Za druhé, panuje tam velmi atmosféra velkého bezpečí. Tedy lidé, to poznáte na ulici, lidé se neohlížejí nikde, nemají pocit, že by jim něco hrozilo. Naopak, je tam taková to, čemu dnešní mladý říká poho. Ti lidé se netají tím, že si velmi polepšili. Za poslední 4 roky si polepšili, dokonce statistické údaje uvádějí, že celkové příjmy obyvatelstva Krymu se téměř zdvojnásobily. Pravda, malinko povyrostly některé ceny, ale to s tím růstem příjmu, jak si je zdaleka, není shodná suma nebo shodná křivka růstová. Je tam podstatně víc pracovních příležitostí. Já osobně mohu srovnávat i některé konkrétní lokality, protože jsem Krym navštívil 3x už v 80. letech a mohu bez uzardění a bez jakékoliv nadsázky či přikrašlování reality říci, že pamatuji zaprvé Krym za sovětských časů, který byl jaksi pěkným místem, řada věcí tam byla velmi hezky vyvedených, ale bylo zřejmé, že to je stále ještě ve vleku té poválečné rekonstrukce, která pochopitelně byla velmi náročná pro celý Sovětský svaz. Budovy, třeba, ve kterých jsem žil, tak ty některé z nich za těch více než čtvrtstoletí vlády ukrajinských oligarchů a lupičů spustly natolik, že jsou neprovozuschopné. A uvedu to na velmi konkrétní příkladu, který většina posluchačů bude znát, to je známý dětský dříve pionýrský tábor Artěk, který pamatuji velmi dobře, 3x jsem tam po nějakou dobu byl, ne přímo v něm, ale na jeho samotném okraji. A
znám ho poměrně důvěrně, tak řada těch budov, které já pamatuju v velmi zachovalém stavu, tak prostě už je spustlá téměř na spadnutí, to nechali být. A nynější čtyřleté období po známém referendu a znovu připojení Krymu k Ruské federaci je etapou, která má, kdy Artěk zaznamenal velice markantní, bouřlivý a mohu říci, že i pěkný, esteticky a jinak pěkný rozvoj. Tam jsou úplně nové bloky, jsou vybaveny velmi moderně, jaksi na úrovni 21. století. Do Artěku jezdí děti znovu z více než 60 zemí. V době, kdy jsme tam byli my, tak tam bylo zrovna republiky. My jsme se s nimi minuli, protože byli zrovna na nějakém výletě, ale to přeci není vůbec rozhodující. Což se mi velmi líbí, je, že vedení Artěku dodržuje zásadu, že i dnes plných 95% dětí, které dostanou příležitost tam pobývat v tom krásném prostředí, jeho součástí například to, že k Artěku patří 7,5 kilometru krásných pláží v zátoce Krymském, kde je velmi klidné a tak dále. Tak 95% všech dětí, které tam mají nárok přijet, jsou tam za nějaký vlastní výsledek. Za vynikající výsledky ve škole, za nějaké vynikající výsledky ve sportu. Prostě nikoli, protože tatínek má víc peněz a může je tam poslat. A pouhých 5% je pro rodiny, které mají jaksi nadbytek peněz a nečiní jim potíže zaplatit nějakou sumu větší za to, aby tam děti mohly jít bez ohledu na to, zda se sami snaží něčeho dosáhnout. Stejně tak známá story s mostem, který spojil Krym, polostrov Krym s ruskou pevninou. Ten je krásný a mohu říci, že i Simferopolské letiště je skutečný architektonický skost, vybavený i velmi moderní technologií a chci zdůraznit technologií z velké části domácí výroby, protože výstavba nového Simferopolského letiště se odehrávala už v etapě těch západních sankcí proti Rusku. A Rusko bylo nuceno si pomoci celé řadě technologií, které by dřív nakoupilo jinde, tak je prostě vyrobilo samo. Podobných střípků do velmi milé mozaiky mohu uvést víc. Snad ještě jednu věc, nebo dvě. Odvrácenou stranou toho všeho je neuvěřitelně sadistická a hloupá snaha se pomstit ze strany těch ukrajinských loupežníků, kdy skutečně Krym krátce po březnu 2014 byl odstřížen od zdrojů elektrické energie natolik, že byla k dispozici často jen 3 hodiny denně. A stejně tak byl vydírán i velký přišpicení dodávek vody. Dneska je to dávno pryč. Krym za pomoci velké země, k níž patří, se postavil znovu na vlastní nohy. Mohu zdůraznit bez jakýchkoliv příkras a nadsázek, na Krymu lidé jako Putin, Šojgu, Lavrov a další se těší neuvěřitelně vysoké autoritě a popularitě. Ti lidé pocítili na vlastní kůži, jak energicky a bez jakýchkoliv zábran i moskevské vedení pomohlo v situaci, kdy se stali objektem velmi, velmi, velmi nemilosrdného a hloupého a spupného vydírání ze strany kyjevské moci. A poslední možná poznámku, která to dokreslí. Krym to je něco jako pro Francii Biarritz, nebo já nevím, Saint-Tropez, nebo podobné lokality na tom krásném azurovém pobřeží, nebo pro Kubu třeba Varadero. Je to přírodní klenot Ruské federace. A ti ukrajinští loupežníci stačili rozebrat takovým velmi zvláštním způsobem velkou část těch pozemků na nejatraktivnějších místech. Krymské vedení nepostupuje zatím nějakým administrativním rušením těchto švindlů, kdyby se zmocnili těch nemovitostí. Nicméně stále je na Krymu, hovořili jsme s ministry krymskými a s gubernátorem Aksionovem a s dalšími vrcholnými činiteli, přes 160 konkrétních lokalit, které jsou volné, nestačil si je přisvojit za hubičku žádný ukrajinský oligarcha ještě před rokem 14. A je to velká příležitost pro zahraniční investory. Budu potěšen, když se mi podaří některé z nich získat pro angažmá na Krymu, protože to je velmi, velmi perspektivní. Zatím ta turistika je blokována tím, že žádné letecké společnosti, která by startovala z jiného než ruského území, není jaksi umožněno
létat přímo do Simferopolu či na jiné krymské letiště, okamžitě by byla odstřižena od práva provozovat letecký provoz jinde než v Rusku, což samozřejmě komplikuje a prodražuje turistiku. Nicméně Simferopolské letiště, které já ho pamatuju, to starší, které bylo plné života v minulosti, za ukrajinské moci počet odbavených cestujících klesl až k 500 000 a dnes po těch 4 letech, kdy je znovu součástí Ruska, už je to kolem 5 000 000 ročně. Víte si, kdy ruzínské letiště, hlavní letiště České republiky, dosáhlo 5 000 000, tak to byly velké oslavy. Dneska je to samozřejmě ještě mnohem víc. Ale není to tak dávno, kdy se ruzínské letiště propracovalo 5 000 000. To je překážka zatím, že jakákoliv turistika. Nicméně já jsem hluboce přesvědčen, že Krym se stane jednou z vítaných destinací i českých turistů. Hovořili jsme o tom s jejich vedoucími činiteli. Oni by se na to také velmi těšili. Ne, že by na tom nějak záviseli, ale jestliže byly doby, kdy bylo poměrně obtížné se dostat na Kubu a dneska je Kuba vítanou destinací spousty českých turistů, jsem hluboce přesvědčen, že to samé se stane s Krymem. A Krym je samozřejmě co do vzdálenosti nepoměrně blíž než Havana nebo Varadero, čili i počet českých turistů, kteří si budou užívat přírodních a dalších krás Krymu, bude nepoměrně větší. Je to otázka času, otázka toho, jak si to překonat, obejít ty hloupé sankce. Lýsuje se i možnost přistávat na některých ruských letištích na pevnině a zbytek té trasy absolvovat třeba autobusem kousek po pevnině a zbytek potom v novém krásném mostě mezi pevninou a Krymem. Čili bude se na tom pracovat a já si myslím, všichni ti, kdo si libují v jakémsi kazisvětismu a na schválech, že nakonec prostě to prohrají, tak jako prohráli střed o Krym samotný a bude to jedno velmi mrzet. Já bych se rád vrátil k tomu mostu, protože já jsem viděl samozřejmě jenom videa a fotky, je nádherný, byl vybudován strašně rychle. Navíc ono tam má vést ještě, to není dokončeno, je tam dokončena jenom dopravní tepna, ale byl vybudován v rekordně krátké době. Měl jste možnost se po něm projet nebo po tom mostu, abyste ho projeli celý? Ne, nebudu lhát, my jsme dokonce nestihli ani k tomu mostu pořádně dojet. My jsme absolvovali takhle napřed k tomu mostu. Máte pravdu, je to technicky, esteticky špičkové dílo. Máte pravdu, že zatím je otevřen pro silniční dopravu automobilovou, autobusovou a pracuje se na železničním spojení přes průliv. A to samozřejmě znásobí možnosti využití Krymu ekonomické, turistické a další. My jsme ale absolvovali cestu po spoustě dalších lokalit. Někteří z posluchačů jistě budou znát minimálně nikoli z na vlastní oči, ale z jiných zdrojů. Mám na mysli Sevastopol, přístav vojenský, který byl hlavním cílem pokusu o anexi ze strany válečného námořnictva Spojených států. Dneska to zatloukají, ale tehdy, před rokem 14, nebo krátce poté, co ten převrat byl dokončen, rejdili různé realitní kanceláře a začali skupovat pozemky pro různé vojenské kapacity Spojených států. Já si nedovedu představit, že by Spojené státy tolerovali, kdyby se jim někdo vlomil na pobřeží do tak citlivých míst, jakým je Sevastopol pro Rusko jakožto světovou velmoc. A viděli jsme i vojenskou přehlídku vojenského námořnictva Ruské federace. Možná i některý z posluchačů zaznamenal, zejména ze zahraničních zdrojů, amerických i jiných, konstatování, že za posledních 10 let Rusko učinilo velký pokrok, pokud jde o modernizaci svých ozbrojených sil obecně, ale my jsme byli svědky toho, čeho si všímají někteří zahraniční kvalifikovaní analytici. Vyslovený skok zaznamenalo Rusko právě, pokud jde o svoje vojenské námořnictvo. Někteří zahraniční autoři uvádějí, že vlastně poprvé v dějinách se musí Spojené státy konstatovat, že už nejsou neomezeným pánem na světových oceánech a mořích, že jim vyrůstá právě v ruském a samozřejmě i v čínském vojenském námořnictvu protiváha
se kterou dřív počítat nemuseli. My jsme viděli některé ty nové typy hladinových lodí i jaksi ponorek na té přehlídce. A musím říct, že jsem z toho měl velmi hezký pocit, protože pro nás Čechy unipolární svět, kdy někdo práská bičem a mučí všechny, aby poslouchali, aby mu četli zertu, to určitě není nic dobrého. A naopak, obnovující se rovnováha, to dokonce i na světových oceánech a mořích, je dobrým znamením, že i Česká republika bude moci, bude-li k tomu mít dost vůle a politické jaksi síly, provádět podstatně suverénnější zahraniční politiku, než tomu bylo doposud. Vrátil bych se a vrátil k tomu Sevastopolu, protože ještě když byl Krym ukrajinský, tak měl autonomii a podle smlouvy, když vznikla Ukrajina rozpadem Sovětského svazu, tak tam ruské námořnictvo nebo ruské vojsko mohlo mít 35 tisíc mužů, vojáků, a v době, kdy se konalo to referendum, tak jich tam mělo jenom 33 tisíc. Přičemž samozřejmě Američani měli největší zájem, tak jak schramsli Oděsu, tak chtěli schramsnout i Sevastopol. Takže ptám se, byl jste se podívat i na to, do té vojenské části toho přístavu Sevastopol u té základny, nebo tam je vstup zakázán a nemůžete se k tomu vůbec dostat? My jsme si takto otázku nekladli. My jsme byli přítomní té vojenské přehlídce, která byla impozantní, kombinovala hladinová plavidla, dokonce výkony předváděly, jak se údery, jak si pochopitelně bez výbuchu, torpédy, dělostřelectvem, raketovými zbraněmi na hladinových lodích, námořní pěchotou, která předváděla například zásah proti teroristům, kteří se zmocnili civilního plavidla, tak tam převedli velmi profesionální zásah ti kluci, jak by si s tím poradili. Létali nad našimi hlavami vojenské vrtulníky, hydroplány vojenského námořnictva, stíhače a další typy letecké techniky. Čili byl to velmi komplexní obrázek toho, jak modernizuje ruské vojenské námořnictvo. Přímo někde ve vojenských prostorách jsme nebyli. Ještě by nás někdo v České republice obvinil z toho, že jsme, já nevím co. My jsme si takový cíl nekladli. Nám stačilo vidět toto defilé moderní vojenské techniky. Ty jste byli, samozřejmě jste se tam asi dívali po obchodech. Jak tam vypadá ta obchodní síť na Krymu? A jaké jsou tam ceny, když se to přepočte na tady naše koruny? Takhle, zeptám se, žije se tam laciněji nebo dráž než tady u nás v Česku? A je tam stejný výběr zboží a obchodu jako tady u nás? Obchodní síť je poměrně solidně rozvinutá. Sortiment asi ne všude je takový jako u nás v Globusu, to nebudu tvrdit. Nicméně říkat, že by snad chyběly klíčové položky spotřebního potravinového koše, je nesmysl. Ti lidé tam mají k dispozici téměř vše. Navíc Krym sám je producentem některých typů subtropického ovoce a tak dále, což tam je pochopitelně znát. Ceny jsou v lecčem nižší než u nás, něčem srovnatelné. Celkově v Ruské federaci lidé s běžným příjmem mají o poznání nižší životní úroveň než u nás. To je třeba prostě otevřeně konstatovat. Je tomu tak i na Krymu. Z druhé strany v Rusku, se malinko možná vybočil do širšího zobecení. To nevadí. V Rusku nejsou závislí na nákupu, novém, na akvizici svého bydlení, ale přišli k němu podobně jako, řekněme, v České republice. Ti, kdo žili v takzvaných králíkárnách a pak byli, tak si je mohli odkoupit za jakési zbytkové ceny, tak toto bydlení je v Ruské federaci ještě, řekl bych, ještě levnější než u nás. Ty provozní náklady jsou prostě nižší. A všichni víme, že náklady bydlení jsou v normálních rodinách velmi senzitivní, neuralgickou, řekl bych, položkou rodinného rozpočtu, čili to je nesporné.
mám-li soudit podle takových parametrů životní úrovně, jako je oblečení, jako jsou automobily a podobně, tak kdo tam přijede, tak uvidí, že rozdíl mezi, řekl bych, Českou republikou a Ruskou federací z tohoto lice, nebo Krymem jmenovitě, je zanedbatelný. Zanedbatelný. V televizi si tam sice zaznamenal informaci, že zhruba 20% nově nakupovaných osobních vozů jsou stále vozy ruské výroby. To jsou ty nové Lady, ale i nové Volhy a další. Nevím, neumí posoudit jejich kvalitu. Opticky takhle, jak si jejich siluety a design jsou samozřejmě mnohem modernější, než bývaly dřív. Takže já jsem z toho měl pocit, lidé nepůsobí rozhodně dojmem, že by nějak strádali, že by něco jim chybělo a tak dále. To, pokud to někdo tvrdí, tak je to nesmysl. On kapitalismus tohle umí i v zemích, jak si ten optický dojem vytvořit i v zemích, kde lidem není moc dobře, ale jsem si jist, a ti lidé to na Krymu velmi upřímně a spontánně říkali, že na dnešní Ukrajině průměrný člověk žije nepoměrně hůř, než je na Krymu. Oni to pocítili na vlastní kůži, mohou to tedy srovnávat s vlastní zkušenosti a aniž byste se jich na to ptal, a ne proto, že by měli za zády nějakého politického funkcionáře nebo novináře nebo snad policistu, s vámi rádi sdílejí tuto zkušenost a je na nich vidět, že mají velkou radost, že se jim to takto povedlo. Vy jste ale zmínil, Vladimíre, ještě jeden moment a já bych ho možná rád potrhnul. To je právní zázemí či základ toho, co se s Krymem stalo v březnu roku 2014. Ta agenda, ten narrativ, jak se dneska říká, českých mainstreamových médií stojí na vodě úplný. Tam není pravda vůbec nic. Jsem rád, že kromě lidí, řekl bych, z řad komunistické levice a dalších tvrdých odpůrců dnešních poměrů, z těchto pozic začínají vystupovat i další autoři. Myslím, že jsme i spolu už jednou konstatovali průlomový charakter televizního vystoupení bývalého diplomata, měl diplomata už za polistopadového režimu a dnes pedagoga diplomatické akademie, kterou, jestli se nemýlím, řídí Cyril Svoboda, pana Jaromíra Novotného, který popsal velmi pravdivě, jak tomu bylo ve skutečnosti z hlediska, řekl bych, legitimity de facto, ale také legálnosti de jure, když Krym se rozhodl tak, jak se rozhodl. Připomenu některé skutečnosti, které není na škodu připomenout možná. Krym tradičně disponoval vysokou dávkou autonomie. Už před druhou či velkou vlasteneckou válkou. A když to hodně zkrátím, minuty, epizody typu Chruščov předal a tak dále, tak když se ti tři desperádi, to jest Jelcin, Kravčuk a Šuškevič, stěli do němoty v Bělověžském pralese na sklonku roku 1991 a svévolně rozhodli, že zruší zemi zvanou Sovětský svaz, tak z toho vyplynula jakási samostatnost Ukrajiny, ovšem přesně ve stejném momentě. Rozdíl byl v několika dnech, ba dokonce možná to bylo ještě dřív, jestli se nemýlím. Krym sám na základě toho, co bylo zakotveno i v tehdejší ústavě, fixoval, zakotvil ještě výrazněji svoji autonomii v rámci Ukrajiny. No, já vím. Svého prezidenta, měl své vrcholné exekutivní i zákonodárné orgány. A na této bázi, když se stalo v únoru 2014 to, co se v Kyjevě stalo, a vyrazili teroristé na Krym, aby vnutili i jeho obyvatelstvu vůli onoho teroristického státního převratu, tak tady narazili. Osobně jsme mluvili s chlapíky, kteří stavěli první v podstatě barikády proti nájezdům těchto desperádů. A bylo vyhlášeno referendum, mimochodem na základě jmenovitých paragrafů platné ukrajinské ústavy. A toto referendum rozhodlo za prvé, že nechce být součástí Ukrajiny a za druhé, že chce být součástí Ruské federace. A ta procenta jsou velmi příznačná. První rozhodnutí tohoto typu
v roce 1991 pro ně hlasovalo přes 93% účastníků referenda, tedy pro rozsáhlou autonomii Krymu v rámci Ukrajiny. A je notoricky známo, že referendum, které proběhlo v březnu 2014, dopadlo tak, že přes 97% hlasujících se vyslovilo pro znovu připojení k Ruské federaci. A možná malou doušku, závěrem tohoto dlouhého monologu, hodně se plká v médiích o tom, že Krym nějakým způsobem utiskuje tatarské respektive. Ano, taky jsem se chtěl zeptat. Ano, muslimské obyvatelstvo. Byli jsme v Bakhčisaraji. Bakhčisaraj je krásné místo. Všichni víme, že Puškin, Bakhčisarajská fontána. Ano. Tak krásná, krásná báseň. Tam mimochodem pochopitelně ta fontána je. Celý ten příběh je tam krásně popsán průvodci. Hovořili jsme se šéfem celého toho muzeálního komplexu. Bakhčisaraj, připomenu, byla centrem krymského chanátu do doby, než Kateřina II. Jak si tento chanát porazila, vojska pod jejím vedením porazila krymský chanát a rozšířila ruské území v druhé polovině 18. století i tímto směrem, a jak si vrátila tam křesťanství, které, jak se málo ví, mnohdy svatý Vladimír se nechal křtít na Krymu a teprve potom křtil svoje další spoluobčany tehdy, tam, jak to popisuje Karel Havlíček Borovský. A ta Bakhčisaraj, my viděli jsme to na vlastní oči, za vlády ukrajinského režimu od roku 1991 výrazně pustla. A od roku 2014 zaznamenává velmi markantní rozvoj s velkým respektem i k, řekl bych, náboženské orientaci zde žijících Tatarů. Celý ten komplex, kde kdysi vládl šéf krymského chanátu, je rekonstruovan do původního stavu se všemi detaily, je to značně nákladná práce. A ti lidé jsou na to, že se takto připomíná i dřívější etapa existence Krymu, velmi hrdí, a kdo tvrdí, že krymští Tataři jsou v jakési masivní rezistenci vůči dnešním úřadům Ruské federace a úřadům, které vládnou přímo na Krymu, to je pustá lež. Nic takového tam není. A oni jsou ty Tataři, to jsou muslimové. Jak se tam projevuje ta jejich islámská víra? Chovají se tam podobným způsobem, jako se chovají ti muslimové u nás, to znamená, oni tady na jednu stranu vystupují v masmédiích mainstreamových jako vstřícní a na druhou stranu v mešitách tady u nás v České republice hlásejí něco naprosto opačného, nenávist a tak dále. Jak tam tedy ti Tataři, protože u nás se také píše myslím, že Tataři jsou tam utiskováni a že chtějí, aby se to změnilo a žádají Porošenka, aby zasáhnul vojensky a připojil Krym k Ukrajině. Jak to tam s těmi muslimskými Tatary vlastně je? Tak obecně, Vladimíre, platí, že nejvíc muslimů kterékoliv z evropských zemích je v Ruské federaci. A ti muslimové tam z velké části nepředstavují žádný destruktivní prvek. A to je proto, jako komunista se přihlásím k tomu, co je výsledkem našeho hnutí, mám to takto nazvat. Za sovětských časů to nebyl snadný úkol. Zejména ve středoasijských republikách, ale i tady, to trvalo řadu let, než se podařilo, tak bych, najít adekvátní místo a adekvátní vzájemné, tak bych, formy vzájemného soužití mezi většinovou populací a muslimskými obyvateli Ruské federace a tehdy celého Sovětského svazu. Sovětská moc tohle uměla, to jí musíme přiznat. Ona věděla, že musí umět najít vztah především k těm stařešinům, k těm, kdo mají, a to je tradičně kmenová společnost, kdo mají přirozenou autoritu a pěstovanou po generace v těch jednotlivých tribálních součástech. A to se z velké části podařilo. A popravdě řečeno, pozice ruských muslimů je z velké části výsledkem desetiletí této politiky, která přirozeně i u muslimské populace výrazně pozvedla
jaksi vzdělanostní úroveň, překonala negramotnost, vtáhla i muslimskou populaci do středního a vysokoškolského vzdělání, otevřela jim jaksi bránu ke kulturním hodnotám a podobně, zabránila tomu, aby se zůstávali jakousi nespokojenou a zároveň utlačenou třeba enklávou uvnitř společnosti, tak jak tomu bylo mnohde jinde. Malý postřeh, když dovolíte, z jiného prostředí, když přijdete v Moskvě do restaurace, tak ve většině restaurací ten obslužný personál tvoří ženy, které jsou z některých středoazijských republik. Jsou takzvané žluté ženy. Mimochodem, mnohé z nich jsou velmi pohledné, to chci zdůraznit, a šarmantní. A oni jak si vykonávají tyto práce, protože u nich doma často v těch středoazijských republikách tolik pracovních příležitostí, tím spíš za tyhle peníze není. A mohu říci, že v Rusku a specificky na Krymu neuvidíte projevy náboženské nesnášenlivosti, jakéhosi fanatismu. Ti lidé jsou součástí ruské společnosti, vrostli do ní, nikdo jim nebrání vyznávat jejich náboženství, ale nikdo jim taky netoleruje, aby vytvářeli jakési bojovné militantní enklávy, z níž by vyráželi koho si rabovat, útočit na něj, vynucovat si nějaká zvláštní privilegia a tak dále. To je velmi sympatické. Tam, kde se provádí takováto politika, kde ti lidé taky žijí po generace, tak nevznikají problémy, které vidíte v případě no-go zone, co já vím, ve Francii a některých západoevropských zemích. A je to velmi inspirující příklad, jak tu otázku řešit. Jestli pak se tam, Pepo, viděl ty muslimské, teda tatarské ženy v těch nikábech, nebo v těch závojích, nebo dokonce v burkách, nebo jsou tam taky ty muslimky takhle oblékané, nebo tam tento jejich zvyk nedodržují? Ne, tak Rusko je přeci po léta, předtím Sovětský svaz, sekulárním státem, takže ženy tam chodí oblečené jako všechny ostatní ženy a naopak čím je hezčí, tak tím víc ukazuje svoje krásy a nemusí je, nikdo ji nemůže nutit, aby je zahalovalo do nějakých hadrů, prostě jako v zemi, kde vládne fanatismus. Je to podobné, jako kdo zná Sýrii do té krvavé války, která začala až v tomto desetiletí, tak mi potvrdí, že tam ženy se chovaly a oblékaly a tak dále naprosto srovnatelně jako v Evropě. Byly to velké kokety a podle toho se jí oblékali, líčili a podobně. A nikdo jim v tom nemohl bránit, že státní moc by praštěla přes pracky každého, kdo by vnucoval nějaké zvyklosti odvozené z náboženského fanatismu. A podobně je tomu prostě v Ruské federaci a na Krymu specificky. Já jsem neviděl jednu jedinou ženu, a projezdili jsme to hodně, která by byla zahalena podobně, jak to mají v modě ti, kdo jsou ovládáni vahábisty a jinými prostě islámskými fanatiky. Já se vrátím do té Sýrie, co jste říkal, Pepo. Tak já jsem tady vidím, dostal od jednoho našeho posluchače, který byl v Sýrii kdysi, a potvrdil mi to i Jirka Kobza, který se tam pohyboval, také tam okolo někde, tak jsem viděl fotografie z doby před tou válkou právě z Damašku. A tam byly na jedné straně krásné holky v minisukních a vedle ní šla muslimka, která měla nikáb. A nikomu to nevadilo, nikomu to nedělalo potíže. Ty chlapi se tam, ti muslimové, nechovali tak, jak se to vidíme, že se to chová tady. Ale byly tam vidět i ty ortodoxní muslimky, které byly zahalené. Dokonce na některé ty fotografii jsem viděl tu ženu s tím závojem, úplně s tou burkou. A vy říkáte teda, že tady na tom Krymu a vůbec takhle ty muslimské ženy nechodí a přitom se k tomu islámu hlásí taky. Tak jak je to možné, když jim to nařizuje Allah, přece aby se schovávali? No, takhle jednoznačný výklad. Já jsem četl Korán, nebudu tvrdit, že si ho pamatuju na spaměť, ale takhle ortodoxní výklad tam jaksi závazný není. Já vám to řeknu na příkladu. Vezměte si Židy. Židé, znám Židy, kteří baští vepřové s obrovským gustem. Znám Židy, kteří, a nedodržují téměř nic. Znám Židy, kteří skutečně šábes dodržují, jaksi, alespoň formálně. Někteří ho dodržují
pedanticky, to znamená, že ani žena nesmí vařit a tak dále, že nic nesmí dělat. No a pak, pokud je o zevnějšek, tak jste i po letištích světových a jinde znáte, i u nás na Starém městě, na bývalém židovském městě, chodí ti pejsatí, tak no dobře, tak to je a nikdo si netroufne tvrdit, že Židi jsou kvůli tomu, já nevím co. To tak prostě je, že někdo bere pedantičtěji jisté morální a kulturní normy než ostatní. A na ruské společnosti a dřívější sovětské nebo syrské za Hafize Asada a za Bašára Asada, než byla země napadena brutálně, bylo sympatické, že lidé si mohli svobodně vybrat. Ano. A já si pamatuju z Damašku a z dalších syrských měst, že ženy, které dodržovaly tyto striktnější nějaké zvyklosti, tvořily nevelkou menšinu. Opravdu nevelkou menšinu, z pravidla, aspoň se mi to tak zdálo. To byly spíše ženy starší. A nikoli mladé holky, které naopak, jak říkáte správně, si libovaly v minisukních a jiných lákadlech pro mužský zrak. Takže jako, já v tomhle vidím projev reálné svobody a nikoli toho, že může někdo někomu diktovat i takové trapasy, že si má zahalovat celou tvář a tělo a tak dále. Já se ještě vrátím k té vojenské přehlídce, protože jsem se na to prvé zapomněl zeptat. Ta byla k jakému výročí, nebo jaký důvod té přehlídky tam byl? Ty se přece nedělají jen tak mírný kstýmník, že si řekneme tak a teďka tady uděláme přehlídku. Tak... Oni mají 29. nebo tak nějak na konci července mají den vojenského námořnictva. Je to svátek vojenského námořnictva. Jo, prostě to je z kategorie v podstatě státních svátků, byť ne těch první úplně velikosti typu 9. květen a tak dále. A pořádají při té příležitosti v těch klíčových přístavech i přehlídky. Tentokrát v Petrohradě byl Vladimír Putin, měl tam krátký, ale velmi, velmi obsažný projev. Ten projev mimochodem vysílali i v Sevastopolu na té přehlídce, byť na tribuně seděl premiér Medvěděv, kteří další ministři. To byla mimochodem zajímavá epizoda, kdy přijel předseda vlády a sám naslouchal projevu prezidenta. V tom projevu zazněla věta, mimo jiné, která zdůrazňovala moment strategické parity a zdůrazňovala, že ruské vojenské námořnictvo je jedním z klíčových faktorů zachování a rozvíjení strategické parity. Takto jsem to od Vladimíra Putina ani od nikoho z vrcholných ruských představitelů ještě neslyšel, možná jsem to někde přehlédl nebo přeslechl. Myslím si, že to byla nová formulace a ona do jisté míry souzní s tím, co jsem říkal zhruba před půl hodinkou, že skutečně ruské vojenské námořnictvo se posunulo velice markantně dopředu. Já jsem viděl videa, ano. Je to tak. Teď bych se vrátil ještě k další takové věci, která by mě zajímala, co se týče o Sevastopolu je známo, že se strašně urputně a hrdinsky bránil nacistům v těch katakombách, tam bojovalo se tam hodně dlouho, než to padlo. Je tam nějaké muzeum, nebo jsou zpřístupněné některé ty katakomby, ve kterých se tam bránili ti obránci toho Sevastopolu. Jak to tam na tuto epizodu druhé světové války se tam na Krymu dívají? Tak to je epicentrum lokál patriotismu v tom nejlepším slova smyslu. Ne toho ubohého, řekl bych, takového primitivního, který často mívá banální základ, ale toto je naopak patriotismus, řekl bych, opřený o opravdu hrdinskou epopeji. Ano, to byla hrdinská epopeje, ano. Sevastopol zažil několikrát. Sevastopol byl epicentrem krymské války už v polovině 50. let 19. století, kdy se nakonec proti Rusku spojili v podstatě všichni na straně Turecka a Rusko tu válku v podstatě do značné míry prohrálo. Ona to napravilo válkou o 20 let později, v 70. letech 19. století, tak i tam jsou sochy prostě admirála Nachimova a dalších jaksi
osobností této kapitoly ruských dějin, ale pochopitelně, že klíčovým, řekl bych, výkonem, na který jsou lidé na Krymu a přímo v Sevastopolu velmi hrdí, je bitva o Sevastopol za velké vlastenecké války či druhé světové války. Tam uvidíte řadu pamětihodností tohoto typu. Vůbec ten terén, když ho vidíte zblízka, kopcovitý, strmé hory v podstatě, průsmyky takové křivolaké, si představí člověk klima, které tam panuje, tak bojovat v těchto podmínkách proti přesilovce byl nadlidský výkon, klobouk až k zemi. A měli jsme možnost vidět i místo, které sehrálo tedy velmi důležitou roli. Jde o Balaklavu, kde sovětské válečné vojenské námořnictvo mělo jeskyní, garáže je hloupé slovo, ukryt pro své ponorkové loďstvo. A aby nemohlo být ničeno bombardováním leteckým a podobně. Takže ano, tam vidíte spoustu míst, která, když si člověk představí, že by tam měl bojovat, tak se pokloní až k zemi před chlapy i ženami, které, co by zdravotnice, a nejenom se na tom podíleli, dokázali tak dlouho zdorovat, řekl bych, nacistické brutální agresi, klobouk až zemi. Takže mají tam na to samozřejmě nějaká ta vzpomínková místa, tam ta muzea, ale hlavně, jestli pak je otevřený aspoň část toho podzemí, tam, kde se ty boje probíhaly, protože oni museli, ty nacisti museli dobývat právě jednu jeskyni po druhé a v podstatě to byl šílený boj, kde ta přesila se jakoby eliminovala, ale ti vojáci, co se tam bránili, oni byli bez přísunu potravin, taky neměli vodu, oni tam měli strašně špatné podmínky, mnohdy málo vzduchu. Tak jestli pak tam něco takového je zpřístupněného a je to vidět přímo ta místa, kde se bojovalo? My jsme viděli místa, kde se bojovalo. Viděli jsme dokonce místo na jinak velmi krásné zátoce, to je v té Balaklavě a jinde, kde oblíbeným hobby nacistických vyvrhelů bylo zajaté sovětské vojáky házet, strkat z takového prudkého srázu v podstatě do moře. Jo. Kdo snad se občas stalo, že některý z nich to přežil, ale to je výška, já nevím, několik set metrů a ten sráz má sklon, já nevím, 70 stupňů nebo kolik, a je celý posetý často ostrými kameny a podobně. Dobře si představit, že tyto bestiální kousky musely pro oběti tohoto zvrhlého hobby být neuvěřitelně mučivou zkušeností, a pokud to i někteří z nich přežili, tak asi museli být velmi, velmi polámaní a prostě si postižení možná doživotně. Čili tam tu hrůzu nacistické agrese, tu jejich zvrhlost a ten heroismus lidí, kteří si dokázali postavit, vidíte jako na dlaní, to je pravda. Tak teď bych se z Krymu na poslední čtvrt hodinku vrátil zpátky k nám do Česka. Blíží se teď komunální volby, ono se to nezdá, ale máme ještě srpen, září a jsou tady. A já jsem se pídil po všech kandidátkách a vím o tom, že za KSČM je lídrem paní Semelová, protože ta se nedostala do parlamentu. A nikde jsem tam neviděl Josefa Skálu. Proč tam není vaše jméno? Vy jste vyklidil pole politické, nebo proč nejste? Vysvětlete to mně i posluchačům. Já jsem na kandidáce a sice v místě, kde bydlím, tak jsem musel vyhovět samozřejmě svým kolegům z územní stranické organizace a v Praze 2 jsem na kandidáce do obecního zastupitelstva. V Praze 2 to je čtvrť, to Vinohrady, Nové Město, čtvrť, která tradičně volí pravicově,
My tu jako KSČM v zastupitelstvu nejsme po dvě či tři volební období už. Já jsem souhlasil s tím, že tam napíšu, rád kolegům pomůžu, byť jsem si vědom, že reálná šance velká tu není. Já jsem neutekl z politiky, to v žádném případě. Já si ale myslím, že každý z nás má takové specifické nějaké parametry, které ho spíš, k něčemu spíše předurčují a k něčemu možná tolik ne. Takže nedomnívám se, že zrovna já bych musel být někde za každou cenu lídrem v komunální sféře. Komunální sféra má svoje specifika, konzumuje spoustu času otázkami velmi důležitými, nechci je podceňovat, ale přeci jen si myslím, že v české politice budou rozhodovat mnohem víc otázky obecnější povahy nebo vyššího řádu. Na celostátní a dokonce úrovni. Si myslím, prosím? Na celostátní úrovni. Tak, a dokonce si myslím, že takový ten stereotyp určitý, že v komunálních volbách jde výlučně, nebo hlavně o komunální témata, kdy povede železniční přeložka a jestli bude obchvat kolem obce a jestli kde bude stát, jak se změní územní plán. To jsou jistě témata, které mnohde hrají důležitou roli, ale už několik voleb, krajských i obecních či komunálních, potvrdilo, že lidé nakonec volí hlavně podle celkového dojmu z politiky jednotlivých politických partají a dalších subjektů. Hlavně u těch, které jsou parlamentními stranami a mají celostátní stranickou a politickou strukturu. Něco jiného to u hnutí za odřepci krásnější, které vznikne účelově proto, aby obsadilo na radnici v Odřepcích, omlouvám se Odřepcům, jsem si vybral zrovna jejich příklad, nebo je za příklad, tak tam každý chápe, že tematika a cíle takového hnutí jsou povídce nebo téměř výlučně komunální povahy, ale strany, které jsou parlamentními subjekty, tak u nich voliči nepochybně vycházejí z toho, jaký mají celkový dojem z té politiky. A tady, když už jste mě k tomu vyzval, já patřím k lidem, kteří jsou trošku nervózní z toho, že se nám může snadno stát, že už čtvrtému pořadí nedopadnou úplně dobře pro KSČM. A to nikoli vinou kolegů, kteří zadarmo odvádějí velkou práci v té či oné obci nebo městě, ale protože lidé budou hodnotit jaksi celkovou politiku dané strany. A tady bavili jsme se o tom několikrát ve vašem vysílání. Já prostě postrádám a nejsem sám zásadní obrat k radikálnější politice, která by předehnala politické soupeře, která by nezanikala v jejich stínu, která by například v takových závažných otázkách, jako je migrační krize, jako je krize Evropské unie, jako je strašlivá politika Severoatlantické aliance. Teď ta tragédie tří našich vojáků, kdy přeci jasným závěrem z toho je, že česká armáda nemá co pohledávat ve válkách za cizí cíle, ve válkách, které se nedají vyhrát a které jsou vedeny nikoli proti terorismu, až v Afganistánu nikdo tak to neskrotí, ale jsou vedeny za loupežnické cíle, prostě jistých velmocí, všichni víme, o čem hovořím. Tak to si myslím, že je parketa, na níž radikálně levicová strana měla být mnohem víc vidět a slyšet, mnohem ostřeji. Měla by být před všemi ostatními a ne někde v jejich stínu. A pokud se toto do říjnu jule nestane, tak bohužel nechci to přivolávat, já si to nepřeji, ale nedokážu tomu také zabránit. KSČM může zaznamenat další ztráty, protože prostě to tak bude. A bohužel ty ztráty se už projevují i teď, v tom, že řada lidí, kteří by dřív byli ochotni kandidovat na našich kandidátkách, tak při pohledu na neslanou nemastnou politiku v celostátním měřítku se zdráhá na ty kandidátky jít. A to je velmi špatné znamení. Já se teda taky obávám, předpovídám, že se to obrazí v těch komunálních volbách právě tato politika KSČM, kterou současné vedení dělá. Ale chtěl bych se vrátit k jiné věci. Pepo, vy jste zmínil ti tři naše vojáky. Ono už jich zemřela skoro 20 těch vojáků za tu dobu těch misí. Já tvrdím jednu věc.
my nejsme ve válečném stavu v Afghánistánu. Afghánistán nijak Českou republiku neohrožoval, nenapadl. To znamená, že ti vojáci nebrání zájem České republiky, jak se správně řekl, brání zájem někoho úplně jiného. Je tedy na místě, abychom o těch vojácích, jejich životů je mi líto, protože to byli mladí lidé, abychom o nich hovořili jako o národních hrdinech. Já vidím hrdinu ze svého hlediska, člověka, který, dejme tomu, by bránil naši vlast před nějakými útočníky a jedno jakými, i za cenu položení vlastního života. To by byl hrdina. Nebo kdyby se snažil zachránit někoho z hořícího domu nebo z vody. Ale jsou podle vás tito vojáci pouze nešťastnými obětmi svého povolání žoldnéře? A nebo si myslíte, že jsou to hrdinové? Já? Tak to je jedna z otázek, níž já s panem prezidentem Zemanem zásadně nesouhlasím. Já taky ne. Říkám nahlas. Já chápu, že jako hlava státu jaksi má jistý závazek se i v takových otázkách vyjadřovat, jak se vyjadřuje. Nicméně skutečný závěr z toho, co se stalo znovu, je, že neexistuje žádný objektivní důvod, aby česká armáda riskovala životy svých mladých mužů a utrácela nehorázné peníze daňových poplatníků ve válkách typu té v Afghánistánu. Protože, jak správně říkáte, ta válka nebrání český zájem, ba dokonce ve vztahu českému národnímu zájmu je kontraproduktivní. Čím víc bude českých vojáků v těchto misích, čím víc jich tam položí život, nebo bude nějak zraněno vážně a tak dále, a stane se z toho věc veřejná, tím víc hrozí i České republice, že se tu začnou mstít nějací terorističtí hajzlíci. A i tam je prohlášení pana prezidenta, mě velmi mrzí, že tam bojují proti terorismu, takže to není pravda. Oni tam žádný terorismus nikdy nepotlačí. Naopak, ty teroristé se z Afghánistánu stěhují čím dál tím víc do Evropy. Spojené státy, inspirovány příkladem Ruské federace, se snaží sjednat s Talibánem nějaký prostě modus vivendi. Talibán bojuje v podstatě s pozůstatky Islámského státu, do toho ještě s kontingenty, které tam mají Spojené státy a další. Každý, kdo je malinko informován, ví, že to je semeniště narkobiznisu, děsivého narkobiznisu. Že ten narkobiznis se odehrává, nevím, jak to říct jedním slovem, nikoli možná takhle diplomaticky, nikoli proti vůli našich velkých spojenců, že z něj profitují i nikoli pouze privátní darebáci, no ale jaksi i z té státní struktury našich strategických spojenců v úvodovkách. To je zdokumentováno, doloženo. Mimochodem, drtivá většina těch narkotik je expedována hlavně na území Ruské federace a do sousedních zemí s muslimskou, výraznou muslimskou populací. To je velmi zákeřná diverze proti Rusku, které pomáhalo dokonce Spojeným státům po té, co spadla dvojčata a tak dále, tak jak známo, Rusko poskytlo Spojeným státům i svoje letecké základny a tak dále. Čili to je všechno naprosto absurdní a křečovitá snaha vytvořit zdání, že my se máme na něčem takovém podílet, je k ničemu. A právě smrt těchto tří českých vojáků, které samozřejmě mi také hluboce líto, je další výstrahou a výzvou k tomu, abychom řekli kategoricky ne, my tam nemáme co pohledávat. Věnujme se laskavě obraně vlastního území, která je velmi zanedbaná, a až by došlo k většímu přílivu teroristické chátry do středu Evropy, tak budeme zoufalí z toho, co se tady může stát. I proporcionálně k tomu, kolik špičkových vojáků a vojenské techniky a tak dále marní svůj čas a energii někde tisíce kilometrů od našich hranic.
Takže abychom to shrnuli, ani vy nepovažujete ty nešťastně mrtvé vojáky za hrdiny? Osobně za to takhle, národní hrdinové to nejsou, samozřejmě. Já jsem u toho nebyl a dovedu si představit, že možná i se chovali statečně ti chlapi, to pro vás nikdo ne, z osobního hlediska. Ale máte pravdu v tom, že národní hrdinu je ten, kdo statečně s nasazením vlastního života brání národní zájem své země. V Afghánistánu naše armáda naše národní zájmy nebrání. Přesně tak. Já to vidím taky tak, proto jsem byl velice, velice udiven, když chtěla dneska hrát Slávie, nebo zítra, já to nějak nesleduju, a žádali FIFA, teda Mezinárodní fotbalovou organizaci, aby jim povolila minutu ticha, a ona jim to nepovolila, tak se rozčilovali ti lidé tam v té Slávie, ale já jsem to naprosto chápal, protože dnes a denně na těchto misích po celém světě tito vojáci, které vidí ti domorodci jako okupanty, protože ti talibánci a ti normální Afgánci vidí všechny ty vojáky jako okupanty. To ať se na mě nikdo nezlobí. Takže podle mého názoru ta FIFA udělá dobře a teďka dokonce vzniká nějaká sbírka na pomoc rodin těchto mrtvých vojáků. Ale já osobně jsem se bavil s několika lidmi, kteří na misích byli, a ti říkali, že tam chodí jenom pro peníze. A každý voják, který jde do nějaké misi pro peníze, kvůli penězům, tak musí počítat, že on tam může přijít i o život. To je hold riziko tohoto povolání. Nemyslíte si, že to takhle je? Tak já si to dovolím vyjádřit ještě jinak, Vladimíre. My jsme hovořili před pár minutami o gigantickém hrdinství těch, kdo bránili Sevastopol. No, to byli hrdinové. To je hrdinství. To je hrdinství klobouka zemi. Ti lidé bránili vlastní zemi a bránili i, řekl bych, naše zájmy tím, že mordovali nacistickou bestii a nakonec neváhali dojít až do Berlína a do Prahy, aby nás osvobodili. To je nesporné, ale český lid si přál být osvobozen touto armádou. Afgánský lid netouží potom, aby ho američtí a naši vojáci od někoho osvobozovali. Takže tak to není prostě, to se srovnávat nedá. Při všem respektu a pětě samozřejmě k osobní tragédii rodin těch tří vojáků, to nikdo si nechce zlehčovat, ale bohužel byli na ztracené vartě a byli ve válce, která nesleduje dobré cíle a vydávat to za národní hrdinství je nepřípadné. Já si to myslím také, takže jsem rád, že nejsem sám, kdo tato slova vysknul. Máme, Pepo, 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a po přestávce už budete moct volat a vážení posluchači a psát SMSky na známé telefonní číslo 731 720 756 a právě to je i k tomu posluchači, který se snažil volat v té první hodině a znova opakuji už asi po 150., že v pořádek s našimi hosty v první hodince se nevolá, protože se telefony neberou až potom po té přestávce. Takže zůstaňte mi na příjmu a ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Prosbu, Vladimíre, mě tu schání Skypem někdo jiný. Můžeme se odpojit a připojit znovu? Jo, není problém. Já se ve 8:45 normálně ohlásím a připojíme se, jo? Děkuji moc krát. Dobrý večer zatím. Máme po přestávce a já se zkusím spojit Josefem Skálou. Musím, protože jsem odepnul, tak se musím spojit. Pokud se nám to podaří, tak volám, už je přítomen, tak volám. Uvidíme, jak nás bude poslouchat. Pak se hned vrátím k výpadkům, jakmile se spojím s panem Skálou. Tak mu to tam vyzvání. Halo, slyšíme se? Halo, slyšíme se. Takže fajn, dobrý, ještě jednou dobrý večer, pane Skálo. A já musím teď říct jednu věc.
Mám tady spoustu SMSek i volali posluchači o přestávce, že dnešní pořad vypadává. Je to tím, hodně vypadává, tak jsme to ověřovali. A je to tím, že provider, tedy ten, co tady provozuje internet, tak má nějaké problémy a jede to na záložní systém, že je jenom 30% výkon. Takže je to způsobeno tímhletím. A takže holce, vážení posluchači, tolerujte, my za to nemůžeme, nám tady veškeré naše zařízení běží tak, jak má, ale hold jim to tam blbne u providera, takže to budou snad dávat zítra do pořádku, uvidíme. Tak já teď zapínám studiový telefon a hned předáme do SMSek, protože jich je tady hodně. Tak první. Dobrý podvečer, pánové, chtěl jsem vás oba pozdravit a chtěl jsem se optat pana Skály, co říká na to, že v knihkupectvích se objevila kniha o roku 1968, která je ve výloze doplněna plakátem, na kterém je napsáno, že nás minulý prezident, pan generál Ludvík Svoboda, že byl zrádcem našeho národa. Znal jsem jej osobně, byl to čestný a poctivý člověk a s touto pomluvou nemohu souhlasit. Děkuji za odpověď, váš posluchač Josef, severní Čechy. Tak Pepo, co na to říkáte? Já jsem dneska, začnu malinko od lesa, ale dostanu se k jádru věcí. Poskytl rozhovor k nejcitlivějším otázkám roku 68, tedy hlavně k srpnu, nikoli neznámému britskému deníku Guardian. Poměrně obsáhlý rozhovor, jsem zvědavý, jestli ho tisknou, označili ho, že je zajímavý a tak dále. Ten korespondent dokonce zítra přijde na tu tiskovou konferenci, kterou budeme dělat k naší cestě na Krym. Já jsem v tom rozhovoru uvedl spoustu fakt, která se dnes všelijak popírají a zamlčují. A včetně toho, co zjevil nedávno jeden plukovník tehdejší Československé lidové armády ve výslužbě, který byl potom v těch prověrkách a tak dále někdy od roku 69 z armády vyhozen. A on, možná jste to zaznamenal, Vladimíre, také, nebo nevím, jestli posluchač Josef ze severních Čech, tvrdí věc, kterou já jsem tušil, nebo jsem to měl z jiných zdrojů, ale to tvrdí kategoricky. On patřil k té skupině kolem generála Prchlíka, která byla ve špičkách tehdejšího vojenského managementu nebo velení. On tvrdí, že drtivá většina členů tehdejšího politického a státního vedení věděla, že jaksi sovětská a další vojska do Československa přijdou a že jaksi tím nějak tak jako počítala. A já jsem se v tom Guardianu vyjádřil tak, že proboha, co to bylo za politiky, když z jedné strany se hřáli jaksi sympatiemi lidí, kteří věřili v roztodivné změny a i zázraky, které se stát nemohly. Těm lidem se chovali, jaksi, no, byli šťastní, že tyto sympatie podporují. Na té vlně se vezli a zároveň v podstatě počítali s tím, jak to uváděl onen plukovník, že to nakonec tady vyřeší nějaká prostě armáda. Ludvík Svoboda mezi ně nepochybně nepatřil. Ludvík Svoboda byl člověk, velký vlastenec, člověk, který prokázal mimořádnou statečnost od samého počátku druhé světové války a potom na frontách velké vlastenecké války. Ludvík Svoboda v té složité situaci srpna 68 se choval jako moudrý státník a nadstiutrhačné nadávky na jeho adresu si troufne jenom naprostý politický a morální idiot. Takže já bych se proti tomu ohradil velmi energicky. To téma roku 68 je velmi strukturované, zdaleka není tak jednoduché, jak se dneska popisuje. A pomáhat si podobnými urážkami člověka, který si to zaslouží jako úplně poslední, považuji za naprosto úpadkové prostě zjevení. Já s tím, co říkáš, taky souhlasím, protože vím o tom, já jsem nemluvil s panem generálem Prchlíkem, v té době jsem nebyl ještě v situaci, že bych se dostával k těmto lidem,
ale vím o tom z pozdějších dokumentů, který jsem měl možnost vidět. Za prvé, že když Rusové odvlekli naše vedení strany do Moskvy, tak mezi nimi nebyl Ludvík Svoboda, a když se to dozvěděl, tak vypravil speciální vojenské vládní letadlo a odjel o vlastní vůli do Moskvy přímo za Brežněvem, aby tam v podstatě vydobil návrat našich politiků zpět do vlasti. A nevěděl v té době, stejně jako nikdo z těch, co tam byli, jak to s ním dopadne. Takže tvrdit o Ludvíkovi Svobodovi, že to byl zrádce, to opravdu může jenom idiot. Přesně tak. Já navážu, když dovolíte, Vladimír, ještě jednou poznámkou. Ti, kdo počítali s tím, že dojde k vojenské operaci, k níž došlo, jako s něčím jaksi naprosto běžným a normálním, tak se nezachovali jako politici ani v té noci z 20. 21. srpna. Ludvík Svoboda se tak zachoval. Já jsem hluboce přesvědčen, že kdyby v čele politických státních orgánů, že funkce prezidenta vždy u nás byla spíše symbolická, byli lidé kalibru Ludvíka Svobody, nebo třeba i Gustáva Husáka, při všech výhradách, které já k němu třeba i osobně mám, tak dokonce k té vojenské akci ani nedošlo. Kdyby prostě k ní nedošlo. Protože tito lidé by zaprvé stanovili jasné red lines, které jsou nepřekročitelné, ale kdyby měli signály, jakože Dubček je měl, že se taková akce připravuje, tak by sami zavolali do toho Kremlu, objednali by se tam a vyřešili by to prostě jinak. Což tehdejší politická garnitura neudělala a pak koukala, že jsou tady vojska. Já tím nechci říkat, že co bylo dobře, nebylo špatně. To je na samostatnou diskuzi. Ale Ludvík Svoboda se na rozdíl od něj zachoval jako státník. No, já po těch materiálech, co jsem si o tom přečetl, tak jsem o tom přesvědčený taky. Takže jdeme dál. Dobrý den, pane Skálo. Zdravím vás i pana Kapala. A rád bych se zeptal, zda jste se po odchodu z vedení KSČM vrátil k podnikání a zda budete kandidovat v komunálních volbách. Děkuji, ptá se Ondra z Prahy 4. Já jsem se k podnikání tomu dřívějšímu už nevrátil, které jsem byl nucen provozovat desítky let. Jsem ve věku, kdy už taky mám nárok na důchod, ale samozřejmě, že se nezavřu nikde na zahrádce nebo okopávat mrkev jenom. Mám jaksi plány jisté, lidé po mně chtějí, abych se ujal jisté iniciativy z komunistické strany Čech a Moravy, což do jisté míry dělám. Ten postup musí být jaksi dostatečně vyvážený. Já nechci, aby někdo získal lacinou záminku pro svoje vlastní nezdary tím, že by je mohl znovu svádět na lidi, jako jsem já, takovou záminku mu nedám. Ale z druhé strany nehodlám přihlížet pasivně tomu, aby se komunistická strana Čech a Moravy dostala někde mimo, úplně mimo reálný vliv a dopadla nějak velmi špatně. Co si takového se rodí, my jsme se o tom bavili, myslím už. Ano. Z vysílání. Pokud je o kandidaturu, ano, já jsem to říkal už v té první hodině, já jsem vůbec neváhal, když mě lidé, moji kolegové tady v Praze 2, kde bydlím, chtěli na kandidátku do obecního zastupitelstva. Pochopitelně jsem souhlasil, to je moje morální povinnost. Naše šance tady v Praze 2 nejsou velké, ale jak říkám, je mojí morální povinností svoje jméno, jak si na tu kandidátku nechat vepsat. A v míře, když mě moji kolegové budou potřebovat na nějakých předvolebních akcích, tak samozřejmě jim být úplně vstříc. Jsme na tom úplně stejně. Já jsem nestraník, ale stejně jsem takhle jsem byl požádán Tomiem Okamurou. I když jsem nechtěl už po těch letech, co jsem v zastupitelstvu, už jsem nechtěl, tak jsem nakonec ustoupil právě z těch důvodů, co jste říkal, protože jsem chtěl, abych jim mohl pomoci a uvidíme, jak to dopadne. Ale abych, jako jsou někteří lidé, kteří se tam drásají, já jsem tam byl už tolik volebních období, že kdyby mě lidi nezvolili, tak by mě to vůbec, ale vůbec žíly netrhalo. Takže to bylo tohle. Teďka telefon jsme měli, ale posluchač nevydržel. Takže může zavolat znova a já mezi tím dám další otázku.
Píše nám paní Iva, to je asi pro 1940 stále vypadá, 1940 vypadáváte, bohužel zajímavé povídání, píše posluchačka Iva. Já už jsem to říkal, tady zpočátku znovu to zopakuji, provider jede na 30% výkonu, takže ty data to nestíhá přenášet a proto vypadáváme. Doufáme, že to co nejdřív opraví. Tak teď se zeptám, tady další. To je to té štrhané vysílání, trhaná řeč, tak toto nejsou dotazy na vás, to jsou dotazy na ten vypadávací pořad. Tak tady Jenda Sopavy říká, že souhlasí s naším názorem, že žoldáci nemohou být národními hrdiny. Vybrali si tento způsob života a taky smrti sami. Takže o tom jsme se už taky bavili. Tak já se podívám, jestli tady něco je ještě dalšího. Je tady ještě jedna otázka. Dobrý večer, pánové. Teď je ten telefon, tak já ho vemu. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, studio Beta. Ano. Ano, tady z Bratimova z Ostravska, Jiří, jsem váš věrný posluchač. Zdravíme. Soudruzi, zdravíme vás, já jsem člen komunistické strany Čech a Moraví. Já ne. Soudruho Skálu, prosím. Já nejsem člen a nikdy jsem nebyl. Já jsem a Vladimír není, to je v pořádku, dobře. Vladimír není, ale tak nikdo není dokonalý, to jde ještě napravit, ne? Pane Vladimíre, z toho nemůžete být smutný, všechno jde napravit, jako. Já nemám nic k tématu, nechci, abyste mě brali špatně, nebo nějak, že vám něco vyčítám, nebo něco, ale prosím vás, buď si vykejte, anebo si tykejte. Víte, jak to myslím? My si vykáme. Vy si tykáte, jo? Ne, my si vykáme, tady si, jste zase šel si tykat? Jo, tak já jsem to možná, že jsem to přeslech, nebo možná, že to nepočítám. My si tady vykáme, ale možná, že jsem omylem tyknul, ale jinak si vykáme, prosím, pěkně. Jo, dobré. Uh-huh. Jinak poslouchám až pořád celkem pravidelně, no teď mi to přítelkyně buchla dveřama. Protože furt mě vyčítá, že se věnuju politice a že poslouchal furt den svobodné radio každý den a že se jí nevěnuju. A... No, teď to nemám lehké, no, ale budu vás poslouchat věrně. Děkujeme. Že brako vězdil. Děkujeme. Jo, dobře, jo. Naschledanou zatím. Naschledanou. Jo, čest. Tak to byl člen KSČM, takže to já nejsem, to musím říct, já nikdy jsem nebyl. Takže ta otázka. Dobrý večer, pánové. Zajímalo by mě od vás, pane Skálo, zdali se domníváte, že po tom, co tato vedení KSČM dalo důvěru této vládě, zdali ještě vůbec bude mít šanci dostat se ve volbách do sněmovny nad 5%, a zdali vůbec nějaký kandidát do Senátu bude moci uspět. Děkuji, posluchač Petr. Já to řeknu asi tak, bude mi líto těch našich kandidátů do Senátu, kteří by byli ozdobou Senátu. Pokud se tam nedostanou, je jich několik, osobně je znám a jsou to správní lidé, pokud se nedostanou z důvodu, které v podstatě formuluje sám posluchač. To znamená, že celkový dojem z politiky KSČM je jaksi ve veřejném mínění tolik rozporuplný, jako je. Slyším nějaké hlasy. Teď já tady posluchač má, já jsem vzal telefon, posluchač čeká, až dopovídáte. Tak se na to zkrátím. Já o mě notoricky známo, že budoucnost strany spatřuji v tom, že změní zásadně svoji politiku a stane se znovu mluvčím, uznávaným mluvčím většinových kritických nálad. V tom je šance potom i pro všechny pro kandidáty do Senátu a do jiných významných funkcí. Tak, teď je ten telefonát. Dobrý večer. Haló, dobrý večer. Můžete hovořit. Já bych chtěl... Stište se, prosím vás, rádio.
protože když je to strašně slyšet a ruší to. Já vím, já se pokusím to rychle stlumit, mně se špatně chodí, takže se k tomu pomaloučku dostanu. Já už to jdu vypnout, už to... Víte, ono to má, totiž každé vysílání rádia má zpoždění. Už jsem to vypnul. Tak, teď hovořte, teď už vás slyšíme dobře. Já bych chtěl díky těmto výpadkům, díky fůzovkách těmto výpadkům poprosit, zdali máte tento krásný rozhovor, tuto pěknou besedu a zajímavou s Pepou Skálou, jehož srdečně zdravím, tady Pepa z Prostějova. Napodobně. Ahoj Pepo. Zdali to budete mít archivované a budete nám to moc pustit, protože toto je tak něco zajímavého, že bychom si zasloužili my všichni posluchači, kteří vás posloucháme ve Svobodném rádiu, abychom si toto celé poslechli nerušeně. Pane kapale, buďte tak moc laskav, zkuste to nějak promyslet a ohlaste včas náhradní termín. Nemusím nic rozmýšlet. Naše pořady se ještě tu noc dávají do archivu, takže druhý den je v archivu a teď všechny naše pořady se reprízují ještě v dopoledních hodinách a v odpoledních hodinách. Takže každý náš pořad je druhý den v archivu. A jenom k tomu rušení, teď jsem dostal tady právě informace z Prahy, okolí a tady z Kladenska, že nám to přestalo padat, že se asi to zlepšilo, takže to už nepadá. Ano, už to neruší. Já jsem měl takový dojem, že nastoupila éra svobodné Evropy. Je to možné. Kdy teda přišel na řadu náš vynikající a dobrý přítel a vlastenec, kterého je třeba zrušit, aby ho nikdo neslyšel, a proto to takhle asi možná bylo, já nevím, ale teďka už je to v pořádku. Já vás srdečně zdravím, mějte se moc krásně a přeji jako vždycky stále a nehoršící se zdraví. Děkujeme. Napodobně. Ahoj Pepo. Ahoj. Takže to máme tady takhle, takže máme další. Chcete k tomu se nějak vyjádřit, pane? Já jsem rád, že máme tak, že máte vy, Vladimíre, tak věrné posluchače, a to i pořadu s mojí maličkostí, a jestli jim stojí za to si to pustit ještě z archivu, tak pak je to asi zajímavé svědectví o tom, že vy i já neděláme svoji práci nadarmo. Ono to, naše archivy jsou velice hodně sledované, protože ne všichni to můžou poslouchat živě a potom někdy se stane, že to opravdu, je to technika, začne to zlobit. Takže možná, že po tom telefonátu providerovi se to zlepšilo. Teďka jsem dostal informace tady z Kladenska i z Prahy, že už to nevypadává. Tak jedeme na další otázky. Zdravím do studia a chci se ještě provokativně zeptat hosta. Pohledem zvenčí to vypadá, že oportunista Filip za pomoci nástroje a strašáku v jednom zvaného jednotná linie 100% ovládl vnitřně slabou KSČM. Takzvané Skálovo křídlo se zdá, se odporoučilo za oponu a zmizelo v propadlišti dějin. A KSČM sprintuje tamtéž. Je tomu opravdu tak? Děkuji. Ještě jednou Ondra z Prahy 4. Ne, tak to není. Já jednak, kde mohu, tak vyhovím médiím, abych dostal slovo. Chci ocenit fakt, že i média, takzvaně mainstreamová některá, typu Lidových novin, už přestala třeba moji osobu líčit v těch hrůzostrašných barvách nějakého šíleného ultrakonzervativce, retardovaného nemehla, které plácá jenom nějaké brožurkové pravdy. A dokonce mi třeba dali šanci se vyjádřit v rozhovoru na celou půl stranu Lidových novin. Podobně třeba v Mladé frontě dnes vyšel článek, který byl relativně objektivní o vření uvnitř KSČM, o tom, jak kdo je, či není spokojen nebo nespokojen s tím, jak kvůli KSČM kráčí. Jak dopadl sjezd, je notoricky známo. Bylo to vítězství o, jak já říkám, žertem poprsí vietnamské puberťačky.
o 12 hlasů z 312 hlasů, tak to jistě není přesvědčivé vítězství. A v prvním kole o 3 hlasy, tak to už vůbec. Ale nic nekončí. Já znám spoustu komunistů, kteří jsou podobného názoru jako já. Existuje diskuzní fórum, diskuzní platforma, pardon, která, že si vyměňujeme názory na to, jak bychom měli jak si posunout věci úplně jiným směrem. No a teď jsou konkrétní, řekl bych, kritéria, nebo dění, které se stává konkrétním kritériem. A tady každý, kdo jak si, není intoxikován nějakými pitomostmi, tak přeci nemůže nevidět, že to podivné kličkování vůči vládě Andreje Babiše nepomáhá prestiži KSČM. A už jsme tady hovořili o komunálních volbách, které budou v říjnu, tak příprava těch voleb je, není v dobrém stavu, nebo sotva může být zárukou nějakého dobrého výsledku. Každé poznání má svoje etapy. Ona také, nemalá část strany, ani příliš netuší, co se v těch vrchních patrech odehrává. To chce svůj čas. Já mám takový jeden závazek osobně, a nejsem sám, ale z druhé strany o tom přesvědčují některé horké hlavy, které říkají, že je třeba založit novou stranu a jít jinou úplně cestou. To se jednou může stát, ale my jsme dědici takových osobností, a nechci se k ním nějak přirovnávat tím, že to říkám, jako byl Bohumír Šmeral nebo Antonín Zápotocký, které také na přelomu roku 20 a 21 vedli zápas o charakter tehdejší sociální demokracie. Vytvořili levicové křídlo a byli trpěliví a bojovní v té míře, že se nemuseli trhnout jako malá skupinka, která by zůstala kdesi prostě izolována. Ale tak dlouho pracovali uvnitř členské základní sociální demokracie, že nakonec, kdy pravicoví lídři té sociální demokracie sáhli i k represivním opatřením proti nim. Známá kauza prosincové stávky generální a obsazení Lidového domu a tak dále a tak dále. Tak nakonec, pár měsíců na to, v květnu 21, ustavující sjezd komunistické strany Československa měl ve svých řadách delegáty zastupující většinu tehdejších sociálních demokratů. A nikdy se nic neopakuje mechanicky, tak jsem to nemínil. Nicméně i naší, podle mého soudu, povinností je svádět zápas o charakter a politiku komunistické strany Čech a Moravy analogickým způsobem, nenechat se vytlačit kamsi do menšinové izolace a pokusit se zachránit KSČM jako stranu, která bude reálnou politickou silou, bude skutečným mluvčím kritických nálad a ohrožených či pošlapaných zájmů. Může se stát, že to prohrajeme. Já to vyloučit nemohu, nemám poroženecké nálady, ale pokud bychom měli prohrát ten střet na půdě komunistické strany Čech a Moravy, potom bychom měli prohrát tehdy a tak, aby byla ostuda neodejít do nového subjektu. Ano, aby byla ostuda zůstat. Zůstat tam. Přesně tak. Asi. Ano. Jasně, jasně. Já si myslím, že to je odpověď naprosto přesná a jasná. Tady mám další dotaz. Dobrý den, zdravím vás, pane Kapela, pane Skálo. Chtěla bych se zeptat k srpnovým událostem. Zda je pravda, že ohledně invaze sehráli významnou roli pánové Kádár a Ulbricht s tím, že právě oni tlačili na Brežněva a zda sovětští vojáci byli převážně Ukrajinci. Děkuji za odpověď. Zdraví Dagmar. Srpnový vstup sovětských vojsk a armád dalších 4 tehdejších socialistických zemí do Československa je obseden košatým stromem mýtů. Ten o těch Ukrajincích je kouzelný, tak Andrej Grečko, ministr, byl Ukrajinec a někteří další byli Ukrajinci a z toho neplyne ještě, že jak to koluje po internetu, že to byla vlastně ukrajinská invaze. To někomu se to líbí, aby to jako obrátil proti dnešnímu kyjevskému režimu, ale to je tónina, která nic neřeší a je svým způsobem legrační. Je pravda, že vrcholní představitelé
tehdejších dalších některých socialistických zemí měli vážné obavy o vývoj v Československu. A například János Kádár, což byl člověk velmi moudrý a měl za sebou zkušenost roku 56 v Maďarsku, ale zároveň zkušenost rozumných reforem, které rozvíjel Maďarsko krátce už poté, počínaje 60. roky, osobně hovořil několikrát s Alexandrem Dubčekem a snažil se ho přesvědčit, aby tu svoji politiku prováděl vyváženě, aby ji neprováděl tak lehkomyslně a hloupě, aby dal jasně najevo, že z jedné strany chce modernizaci a reformy, které v zemi, jakou bylo Československo, byly samozřejmě ještě akutnější než v zemích prvotně agrárních, bez liberálně demokratické tradice, na rozdíl od nás a tak dále. Ale aby zároveň dbal na to, že nebude nikde žádná pochybnost o tom, že zůstaneme součástí socialistického společenství, nevydáme naší zemi zahraničnímu kapitálu a tak dále. A všimněte si jedné věci. János Kádár prováděl ty reformy a v Moskvě nikdo neměl pochybnost o tom, vůbec nikdo nevznášel otázku, jestli János Kádár to myslí dobře nebo špatně. Dokonce správně to bylo řečeno. Walter Ulbricht, který potom byl často demonizován, prováděl řadu reform k rozvoji směrem k větším uplatnění vědy a techniky, modernizaci ekonomického mechanismu a tak dále. A mimochodem, už v tehdejší Německé demokratické republice byl značně rozšířený malý privátní sektor, všelijaké pekárny a další provozovny byly často v rukou faktických živnostníků. Ovšem nebyl to zlodějský podnik, německý stát pedanticky, nebo východněmecký stát pedanticky samozřejmě sledoval daňové závazky těch živnostníků a podobně, nějak je neškrtil, ale zároveň jim si neumožňoval, aby se obohacovali na úkor celé společnosti. Takže z jedné strany tito lidé chápali potřebu určitých změn, ale z druhé strany měli obavy o to, co se prostě stane. Tady já nechci dělat soudce v tom, ale tady těžko pominout třeba známý výrok Gorbačova z roku 88, když se ho novinář ptal, jaký je rozdíl mezi ním a Dubčekem, a on odpověděl, no pouze 20 let. Já nechci tvrdit, že máme hodnotit Alexandra Dubčeka na 100% nebo 1000% podle toho, co o něm plácnul Gorbačov, absolutní politický břídil, jeden z největších břídilů dějin. No ale z druhé strany, jestliže toto tvrdil Gorbačov, tak to je docela jaksi pozorovný signál, který jistě stojí za zamyšlení. Já bych se k tomu jenom dodal, že i já jsem četl takový materiál o tom, v 68. roce, popravdě na internetu, že ty prvotní jednotky opravdu byly ukrajinské a potom byly zároveň jednotky dálně východné z té invazní invaze. Já sám jsem byl svědkem toho, protože my jsme tehdy, protože jsme uměli rusky, tak jsme diskutovali s těmi regulovčíky, kteří stáli na těch ulicích a bylo nás tam vždycky hafo večer. A můžu říct, že tam byla velká část právě těch mongolských, takových jakoby z Mongolska, těch typů. A mně osobně se, pane Skálo, stalo, že jeden ten voják, jestli schválně nebo neschválně, to nevím, ale říkal, já ně paní máju parusky. Jo? No, takže oni tady byli tenhle, ty tak nevím. Podle té informace až teprve potom ty další, ne prvosledové, ale ty následné jednotky, tak to už byly potom z Ruské federace. Nicméně já jsem k tomu žádné doklady, dokumenty v ruce neměl. Já jsem viděl nějak některé dokumenty z 68. roku po 90. roce a s hrůzou jsem zjistil, že se tam v materiálech pana Šika hovořilo o privatizaci, o zahraničním kapitálu, o investicích, zahraničních investicích do rozvoje našeho průmyslu a tak dále. A přesně tato slova padala v 90. roce a jak to dopadlo, víme všichni.
Takže já, když jsem tyto materiály, ke kterým jsem se dostal, říkám až později, když jsem si je mohl přečíst, tak nesměl jsem si ho focovat. Tak tehdy jsem prohlásil, 21. srpen nám po znalostech ze současné doby přinesl 20 let klidu. No, je možné to formulovat i tak. Je to velmi, to je rozporné téma, není černobílé. Není černobílé téma. Není černobílé. A víte, kdo se příznačně vyjadřoval taky? Zdeněk Mlynář. Ano. Zdeněk Mlynář byl jeden z nejerudovanějších mužů Pražského jara, takzvaně. A když se vrátil z emigrace, mimochodem Gorbačov spolužák, že jo, na právnické fakultě v Moskvě na prahu 50. let, a ten jeho osobní přítel. A když se vrátil v 90. letech z emigrace, tak byl opakovaně tázán, nebo dotazován různými lidmi, Zdeňku nebo panem Mlynáři, to je jedno, jak ho titulovali. Udrželi byste bývali jaksi tu lidovou moc a to společenské vlastnictví výrobních prostředků? Jeho odpověď vždycky zněla, já nevím. Ano. Nevím. Jestliže to říkal Zdeněk Mlynář, tak pro mě je to docela pozorovný signál. Přesně, já jsem tento rozhovor taky tehdy zaznamenal, někde to bylo dokonce napsané v novinách, tento rozhovor podobný. Ano. A navíc po znalostech toho, co jsem četl, tak jestliže by se tady povolilo cizí investorské firmy, společnosti, no tak to znamenalo to též, co se stalo po 90. roce. A dneska nám už nepatří vůbec nic. Takže ti lidé, kteří mi říkali, proč ty si bojoval proti minulému režimu, že ti to stálo zaměstnání a ta léta si jezdil nákladňákem a teďka děláš to též, tak já jsem říkal, protože mě jde celý život od mládí, od těch mých 19 let, to znamená z toho 68. roku, o jednu jedinou věc, aby se tady žilo tak, jak by se tady život žít mohlo a mělo. A je mi jedno, jestli to svinstvo přichází zprava nebo zleva. To bych podepsal. Takže já jsem hod celoživotní rebel. Tak podívám se na další SMSku. Zdravím vás a vrátím se k té invazi. Je pravda, že v politbyru SSR byl pouze jeden Rus, který jediný hlasoval proti invazi? Ptá se Milan. Taky jsem to četl. Já jsem jednou měl v ruce pozoruhodnou publikaci, která vyšla pouze v tisíci výtiscích, a má pod název takový dlouhý, československé, zhruba tak se jmenuje, československé události v roce 68, očima dokumentů KGB SSSR a ministerstva vnitra SSSR. Velmi tlustá publikace, včetně interních analýz, které si tehdy prostě dělali a tak dále. A jsou tam i materiály, které byly projednávány ve vládnoucím politbiru, materiály všelijakých oddělení ústředního výboru strany a podobně. A z toho všeho je tam i někdy i záznam diskuze v tom politickém biru. Ano, ano. Já to měl půjčenou pouze asi na 48 hodin, ale to má asi 600 stránek, takže jsem si něco i ofotil a něco jsem stačil tak zhltnout. Pochopitelně, že rozhodování sovětského vedení bylo velmi komplikované a docházelo k němu po značně obsažných a někdy i bouřlivých diskuzích. Například ti představitelé sovětského vedení, kteří měli na starosti mezinárodní politiku a vztahy s komunistickými a dalšími levicovými demokratickými a protiválečnými silami v nesocialistickém světě, si velmi dobře uvědomovali, že každý krok tohoto typu vyvolá nemalé komplikace v celém prostě tomto hnutí. A v té diskuzi na to upozorňovali. Zajímavou roli tam hrál Jurij Andropov, pozdější generální tajemník a předseda prezidia Nejvyššího sovětu. On byl léta šéfem v komunistické straně Sovětského svazu, šéfem politiky vůči socialistickým zemím, tím tajemníkem pro vztahy s komunistickými a dělnickými stranami socialistických zemí, poté, co byl velvyslancem v Maďarsku v roce 56 a tak dále. A v roce 67 se stal předsedou výboru státní bezpečnosti, nebo KGB. A on, který byl nabit informacemi o tom, co kdo plánuje učit Československo a podobně, také v těch diskuzích uplatňoval nikoli nějakou zabedněnou
jednoznačnou linii, ale upozorňoval na velmi rozporuplné momenty samotného vývoje a pochopitelně jakéhokoliv kroku ze strany sovětského vedení. Je těžko říci, že by tam byl jeden jediný Rus, který by to hlasoval, to ne. To hlasování bylo většinové, oni si pak pozvali šéfy dalších socialistických zemí do Moskvy, to je známo, předvečer té vojenské akce v Československu, a teprve po té diskuzi na přelomu druhé a třetí dekády srpna 68 ta akce byla spuštěna. Ale tam je jeden moment, který nemohu pominout. Prokazatelně 17. srpna Alexandr Dubček obdržel osobní dopis Leonida Iliče Brežněva, který mu už téměř bez jakýchkoliv zábran, ten dopis byl psán rukou mimochodem, aby jo, bylo zdůrazněno, že je to velmi vážná věc. On ho tituloval Sášom, že Alexandr Dubček žil spousty roků v Sovětském svazu jako mladý kluk v Interhelpu, potom jako student vysoké stranické školy. A úpěnlivě ho žádal, aby zasáhl, že pokud proti některým tendencím u nás, pokud to neudělá, takže sáhne k tomu řešení prostě nejzazšímu. A ten Dubček si ten dopis strčil do kapsy a ani ho neukázal ostatním členům vedení. Ať se na mě nikdo nezlobí, státník toto prostě udělat nesmí. Toto je to poslední, co si může dovolit. Být v čele strany tehdy vládnoucí politik skutečný s velkým P a nebo státník s velkým S, tak se nechá okamžitě spojit s Kremlem, řekne Leonide Iliči, to je velmi vážná věc, kdy můžu být, dneska můžu přiletět, zítra, tohle musíme vyřešit nějak, aby k tomu nedošlo. A to se právě nestalo. To se nestalo. Já pořád nechápu, o co těm lidem šlo. Oni pak ze sebe dělali nějaké mučedníky. Já vím, že to vypadalo dramaticky, že je odvedli ve vojenských uniformách někde do letadla, vezli je do Moskvy a podobně. Ale jim nikdo neskřivil ani vlásek na hlavě. Pro mě, já jsem to řekl i tomu Guardianu, nepoměrně větší tragédii, než to, jak vezli Dubčeka nebo Černíka nebo koho kam do moskevských vládních vil, že jo, kaviárem a koňakem, tak pro mě nepoměrně větší tragédii antického formátu je, že šel mladý kluk někde v českém nebo slovenském městě a za volantem nákladňáku nebo za rajčáky tanku seděl stejně mladý kluk z Ruska, Ukrajiny, Kazachstánu, to je jedno z některé ze zemí Sovětského svazu, a ten mladý kluk neubrzdil ten nákladňák, byl v cizí zemi, byl vykulený z toho, často nevyspalej, a srazil k zemi a třeba přejel toho českého kluka. To je antické drama, to je pro mě nepoměrně větší tragédie. Byť ten kluk za tím volantem ho zabít nechtěl, ale prostě došlo k tomu. To je pro mě podstatně větší tragédie, než to, že Dubčeka někde vezli nebo nevezli. On se měl chovat jako státník, on se tak nechoval. Já bych k tomu dodal ještě osobní zkušenost, a to od rozhlasu. Protože já jsem tam byl, když se tam... A dokonce se mi podařilo vypátrat toho řidiče toho autobusu, potom už později jako novináře, který tam přestavil ten autobus, to je červený autobus hromadné dopravy, MHD, a ten tank ho přejel a tam zastřelili toho kluka, co nes tu vlajku, a vedle jdoucí po ulici mladou holku, která se tam vůbec těch demonstrací nezúčastňovala, nějaká odražená kulka ji trefila taky. Já jsem u toho byl. A ten kluk, pane Skálo, co nes tu vlajku, tak ten byl tím ruským vojákem zastřelený úmyslně. A to já považuji za tragédii. Úmyslně. To je samozřejmě tragédie bez sporu. Já pro Boha nejsem tady proto, abych se radoval z čehokoliv takového, to ani náhodou, je to poslední, co mě napadlo. Ale možná víte, Vladimíre, že klíčová tragédie, která se odehrála před Československým rozhlasem, má jiné pozadí. Tam přeci stálo několik tanků a nákladňáků a odehrávaly se tam potyčky mezi těmi vojáky sedícími na těch věžích a tak dále, a těmi kluky, kteří tam protestovali s vlajkami a podobně, jak říkáte správně. A někdo podpálil jeden nebo dva ty sovětské tanky. A otevřel skříňový nákladák sovětské armády, z něj se vykulily tankové náboje a ty tankové náboje se dokulily do toho ohně. A ty sovětští vojáci
neměli sílu to řešit, protože byli obklopeni poměrně početným davem, tak chvíli, jak si křičeli, pro boha běžte pryč a tak dále, varovali, pak stříleli do vzduchu dokonce, aby lidi varovali, ať se rozutečou. No a našel se tam jeden pitomec, který ty mladé kluky, co tam jejich pamětní deska na tom rozhlase deska visí, to byly učňové, jestli se nemýlím, jim říkal, že to byl takový ten typický pražský blbec, ruský granáty nevybuchujou. Jo. No oni nakonec vybuchli. Oni vybuchli, způsobili tragickou smrt mladých kluků, jejichž jména jsou uvedena na budově Československého rozhlasu. Vytřískal to tam asi 3 domy na Vinohradské třídě, je to notoricky známo, ty by museli být celkově rekonstruovány. Čili to je mnohabarevná, strukturovaná, nečernobílá skvrna, prostě, která bolavé místo našich dějin, které je třeba vnímat tak, jak se odehrálo. Je to selhání spousty, řekl bych, politických činitelů u nás v Moskvě, všade možně, to není jednoznačné. A pojďme se nad tím zamýšlet, ne proto, abychom rozjitřovali vášně kolem toho a měnili to v permanentní nástroj nějaké rusofobie a podobně. Byla to tragická epizoda studené války na pozadí nepoměrně tragičtějších epizod. Celkový počet obětí, drtivá většina z nich byly oběti nehod a nikoli nějakého střílení do lidí. Byl 71, já jsem četl interní dokumenty. Dovolím si takovou nejapnou poznámku. Teď, kdy Palestinci se bouřili chvíli, tak jenom za těch pár dní nebo týdnů těch obětí je dvakrát tolik. Ano. A tak dále. Sovětská armáda k nám nepřišla házet napalm, nepřišla k nám provádět kobercové nálety, nepřišla tady páchat žádné miláji, nic na ten způsob. Takže vždycky je třeba zlámat každý dvojí metr. Bylo by ideální, kdyby se to nestalo, ten 21. srpen samozřejmě ublížil spoustě věcí, diskreditoval spoustu věcí minimálně dočasně a tak dále. Nám komunistům rozhodně nepomohl z hlediska toho, co máme na hrbu, jaksi historicky, ale pojďme ho, jaksi, je to 50 let, to je strašně dlouhá doba. To je přesně stejně dlouhá doba, jaká byla mezi rokem 1918, kdy vznikla republika, a mezi rokem 68. Jo, co všechno se odehrálo za tu dobu. A někdo se snaží třískat politický kapitál z 21. srpna do nekonečna. Už to samo o sobě, když si to porovnáte, jako kdyby někdo v roce 68 pořád třískal politický kapitál z první světové války. Tím se nikdo už nezabýval tehdy téměř. Že? No to je udělaný schválně, pane Skálo, protože tady se retorika a myšlení lidí od toho 89. roku radikálně změnilo, protože vidí, jak fungují státy NATO, jak fungují Spojené státy, jak funguje Evropská komise, Evropská unie jak funguje na druhou stranu Ruská federace, především od nástupu Vladimíra Putina. A mnoho lidí, stejně jako já, změnilo na Rusy názor. A to se právě těm sluníčkářům a havloidům a havlérce a já nevím čemu nelíbí. No a tak musí vytahovat jediný trumf z kapsy a to je ten 68. rok. Mnoho z těch, kteří o tom diskutují, to nezažili. Já jsem ho zažil, já jsem tam byl u toho rozhlasu. Popravdě nebyl jsem tam u toho, když to tam vybouchlo, to jsem tam nebyl, já jsem byl vejš o něco, ale zažil jsem tam tu atmosféru a musím říct, že po 21. srpnu jsem Rusy nenazval jinak než okupanty a změnil jsem názor až po 90. roce a především po nástupu Vladimíra Putina, když jsem začal pozorně sledovat politiku, za prvé západní politiku Evropské unie a zvlášť po té, co jsme tam vstoupili my, a politiku Ruské federace Vladimíra Putina. A přesně tak, jako jsem se já začal dívat na Rusko, ne jako na odvěkého nepřítele, ale spíš jako na toho, kdo nás v 45. roce zachránil a jako na slovanského bratra,
tak se musí právě proto, aby toto většina lidí takhle nechápala, tak se musí vytahovat všechno proti Rusku, co vůbec v kapse mají. A nejbližší je 50 let starý 68. rok. Je to tak, je to tak. Takže poslední SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Doktor Skála je úžasný rétor. O to spíš, jeho slova mají hlavu i patu a hlavně těží z faktů a ne z vody. Jsem pro, aby hostoval ve vašem rádiu každý den. A k 68. je atmosféra doby pěkně popsána ve filmu 30 případů majora Zemana. Rovněž kniha Mráz přichází z Kremlu stojí za to. Pěkný večer, zdraví Mirek z Ivančic. Knihu... Děkuji za takové komplimenty, ale my se, Vladimíre, shodneme, že těžko se budeme řídit známou fintou Marka Twaina, který jednou zveřejnil článek z předchozího dne a uvedl to ještě jednou a uvedl to poznámkou, že pro velký zájem o ten článek ho zveřejňujeme znovu. No, to my dva dělat asi nebudeme. A já si myslím, že vy máte spoustu dalších parťáků do těchto večerních debat, které posluchači jistě také velmi rádi poslouchají. Samozřejmě já jsem rád, kdykoliv si tady můžeme povídat, protože to je hodně poslouchaný pořad a jak pisatel říká, má to hlavu patu, ale konec konců to všichni naši hosté jsou velmi dobří rétoři a velmi, protože Svobodné rádio se snaží vybírat své hosty opravdu na úrovni. Takže tady ještě nám píše Dagmar, děkuji za odpověď o těch Ukrajincích a tak dále. A ještě bych chtěla osobní zkušenost říci. Ptala jsem se kolegů, vysokoškoláci a středoškoláci, technici, v den výročí, co jim říká datum 15.3. Z 10 věděl jeden. Jeden. Také nevěděli nic o vyhrání Čechů z pohraničí. 21.8. se na datum zeptám také, skoro tuším už teď, odpověď píše Dagmar. Pane Skálo, to je tragédie. Vysokoškoláci, středoškoláci pravděpodobně mladšího věku, z 10 ví jeden, co to znamená datum 15.3. Co na to říkáte? Na závěr tak našeho povídání. Já na to říkám, že to tež mi Honza Keller, známý to profesor a Oskar Krejčí, možná jsem to už jednou vyprávěl, asi před 3 lety říkali, že ve studijním kroužku po už bakalářů, a to chemii nebo fyzice, na otázku, co to je Mnichovská dohoda, z 20, věděli 2, čili to je přesně stejný poměr, a na otázku, kým byl Tomáš Garrigue Masaryk, než se stal prezidentem, to věděl jeden. A já jestli mohu, já to otočím do pozitiva. Letos si připomíná 80 let také od Mnichovské zrady a Mnichovského státu. A téma vyhnání Čechů z pohraničí chceme nasvítit velmi, velmi razantně na akci v Holanech, což je obec v podstatě nedaleko České Lípy, kde 28. srpna 1938 se konala největší česko-německá protifašistická akce v samotném předvečer Mnichova. Hovořil tam Bohumír Šmeral, hovořili tam němečtí antifašisté. Bylo tam přes 30 tisíc lidí, to až neuvěřitelné. Položili základní kámen dětské ozdravovny pro české a německé děti ze sociálně zranitelných rodin. Henleinovci to vykopali a tak dále. A my tam 28. srpna tohoto roku budeme pořádat panelovou diskuzi českých a německých antifašistických politiků a historiků, která připomene vyhnání Čechů z českého pohraničí, teror Henleinovců jako prodloužené ruky hitlerovského nacistického režimu vůči českým občanům, českým financům, vojákům, policistům, ale i učitelům a prostě civilistům, kteří nějak žádnou zbraní nebyli vyzbrojeni. My jsme už před německou ambasádou, když madame Merkel se vyjádřila velmi neúctivě na toto téma, velvyslanci předali dopis pro paní Merkelovou, kde jsme protestovali proti jejím výrokům, že takzvané vyjednání nemělo morální a politické opodstatnění a oprávnění, a vyhlásili jsme 30. září, tedy den mnichovského diktátu,
památným dnem vyhnání Čechů z českého pohraničí a spolu s německými antifašisty 28. srpna letošního roku v těch Holanech navážeme na tuto akci a přijdeme s nějakou společnou iniciativou, která to rozvine ještě dál, chci zdůraznit, společnou česko-německou či německo-českou antifašistickou iniciativou proti přepisování dějin v zájmu dnešní expanzivní politiky prostě německého kapitálu. Tak to se potom o tom podpovídáme tady v rádiu. A já jenom upozorňuji, že já v archivu najdete pořad, speciální pořad o vyhnání Čechů ze Sudet po Mnichovu. A co se dělo předtím, mám tam i tam cituji i vzpomínky lidí, kteří to přežili a žili v té době. A zároveň druhý díl tohoto pořadu je Odsun Němců, kde jsem scháněl všechna dostupná fakta, která se toho týkala. Takže pro ty z vás, kteří by si chtěli to poslechnout, najdete to v archivu. A je to opravdu pořad, myslím, že to byly 2 nebo 3 díly hodinové, tak je to pořad, který jsem se snažil udělat faktologicky, to znamená, že je nabitý různými fakty, které se mi podařilo sehnat a získat. Takže to jenom k tomu. Protože přesahujeme, pane Skálo, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas i na dovolené. A byť je to po Skypeu, tak ten Skype přece jenom fungoval. A doufám, že se za nějaký čas zase ozvu a domluvíme se na dalším pořadu. Třeba můžeme udělat specifický pořad o 68. roce. Můžeme se domluvit, ale já si myslím, že už po těch prázdninách se ten politický kvas bude tak řídit, že budeme mít pořád o čem si povídat. Co myslíte? Zcela určitě, já už se na to těším teď. Děkuju moc za pozvání. Takže dojte jednou dobrou noc, omluva vaší rodině, že jsem vám je ukradl a přeji krásné letní dny. Vám i posluchačům to též. A vážení posluchači, a s vámi se také pro dnešek loučím a přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbily a potom dobrou klidnou noc. Dobrou noc.